Ahoj, já jsem Honza. Ahoj, já jsem Michal. Právě teď se nacházíme v Rybí zahradě, v akvaponické farmě, kterou jsme vybudovali u Lážovic, 45 km jihozápadně od Prahy. Akvaponie, to je vlastně symbioza chovu ryb s pěstováním rostlin v jednom systému. Rostliny čistí vodu pro ryby a ty jim na oplátku dodávají živiny. Díky uzavřenému cyklu je celá produkce naší farmy šetrná. Úspora vody je až o 90% vyšší než v běžném hospodářství. Úplně se vyhýbáme chemickým hnojům a postřikům. Nenajdete u nás ani žádné škodlivé příkrmy. Chceme totiž lidem nabízet jen ty nejkvalitnější ryby, zeleninu a bylinky. Taková naše vlajková loď je sumeček africký. Má šťavnatý maso bohatý na bílkoviny a zdravé tuky. A díky akvaponeckému chovu neobsahuje žádné mikroplasty ani těžké kovy. Mají ho rádi i ti nejmenší strávníci. Nemá totiž kosti ani typickou rybí vůni. Kromě sumečka afrického chováme třeba i sumečka žraločího, tilápy, jesetera, ručouna australského a další. Hrdí jsme také na zeleninu, na mix našich salátů, který byl dokonce oceněný jako regionální potravina. Hodně nám záleží na čerstvosti a původu. Žádný týdne zmražené ryby nebo zahraniční zelenina. Když se na e-shopu objednáte naše ryby, zeleninu nebo bylinky, budete je mít doma do 24 hodin od výlovu nebo sklizně, rovnou z farmy. Taky nás můžete potkat na trzích a ve farmářských obchodech. Doufáme, že vám bude chutnat.